Tak já mám teďka před sebou paní Marii Holcmanovou, která je v duši této akce, kde je malířka Lenka Jurečková. Paní Holcmanová, jak to všechno začalo a proč vlastně taková akce? Známe se už dlouho s Lenkou Jurečkovou a řekli jsme si při posledních jízdách králu, když chodila k nám natáčet na dvůr, chodila si fotit děcka, jak dělali růžičky, jak dělali třásně, tak jsme si řekli, nebylo by marný a špatný zavolat jich do letní školy a vytvořit jim prostory, aby si mohli namalovat něco z oblasti jízdy králu, to, co by jich zajímalo, a prostě, aby jsme v nich tak jaksi vzbudili nějakou tu úctu tady k těm tradicím. A tak jsme v loňském roce udělali první ročník. V loni se zúčastnilo 36 děcek. Bože, tak hrozně moc. No, bylo to náročné. No, to muselo být hodně náročné. No, ale pozor, letos se přihlásilo, ve středu jich tady bylo 28, včera 31 a dnes 30. Takže myslím si, že Lenka je vyčerpaná. Vidím to na ní, přijde mě, že je opravdu to, je to hodně náročné, jako, ale přesně, to je, víte, co je pozitivní, přesně, že se ze skoro nic přihlásilo jich málo, ale hlavně z cizích dědin, to je Kostelec, Vacenovice, Stražovice, z městeček Dubňany, Kyjov, dokonce tady máme děcka z Prahy, z Rajhradu, z Brodu, protože mají tady prarodiče a oni je došli přihlásit. No, výborně, tak pro ně je to velmi, no, jako, já příští rok. No, já doufám, pokud budeme živí a zdraví a nic se nám nestane. Ano. Jihomoravský kraj nás podpoří, protože bez té dotace by se to těžko dělalo. Ano. Tak jim taky musím poděkovat za loňskou podporu i za letošní. Ano, a já bych měl holky. Sofie. Amálie. Adéla. Aneta. Anička. Maruška. Maruška. Berenika. Výborně. A řekněte mě všechny, co jste tady tak malujete, jo? Všichni jste tady v kurzu malování. Ano. No a řekněte, co nejradši tak malujete, každá z vás. To by ornamenty. Tak... Já taky. Ornamenty. Já taky. Ornamenty. Taky. Všechny tady. Já chodím do kružku a tady to ta škola letního malování, to tady teta vymyslela s paní Lenkou. Ano. S malíškou, tak já jsem tam začala chodit, protože chodím aj do kružka, protože mě to baví. Aha, výborně. Malovala jsi i dřív už, nebo až teďka starý začala malovat? Až teďka. Aha. A to už bylo i loni, že jo? Ano, a tam se taky malovala. I loni si malovala. A těšila ses, jakoby, že bude i letošní ročník? Jo, těšila. No a holky, a kdyby to bylo příští rok, došli byste ještě jako nebo? Ano. Určitě byste došli, jo? Mám to dojít zkontrolovat za rok. Já? A holky, a co? Já se jmenuji Jan Jelínek. Jo, Honza. Ano. Honzo, no a co ty tak máš? Já vidím, že teď co toto bude, co maluješ? Bude to vlastně kůň, nebo vlastně pán, který se dívá koňovi vlastně do očí. Tak bych to nějak popsal. Kreslím to vlastně podle fotky a podle vlastně nějak... Ano, ano. A jak vznikl ten námět? Jak kdo ti říká, zkusíme namalovat tady na... toto? Tak já jsem si to vlastně vybral sám. Aha. A proč zrovna tady tento námět? Jako přišlo mi to hezké. A určitě se to... A určitě to všichni dobře ocení. Divně. Martin Jelínek. Martine, a co ty, taky maluješ? Ano. A řekni mi, co jsi tak maloval, nebo co máš rád? Maloval jsem, mám rád tělocvik. A tam jsem si někdy chodím zaspívat, jakože třeba... Do folklorního kroužku? Výborně. A co jsi tady maloval, mě řekni? Růží, koně a klobouk. Tak ukážeš mě to? Tak pojďme to ukázat. Tady je první obrázek, ano. To byl úplně první. Tady ano. Mám druhý. Počkej, to takto tě pěkně zaměřím. Tak mám druhý. Ano, ukáž, zvedni to pěkně, co to je tak. Takže to je druhý obráz, výborně. A třetí obráz. Maru, musíš si dát na roky dezin. Holky, a co vy tady potřebujete, slečno? Co ty potřebuješ tady teďka na malování? Řekni mě. Já bych potřebovala na malování. Nějaké barvy ještě? A co maluješ, řekni? Já teď maluji takový šáteček. Aha. Turečák, výborně. Ty děti jsou úžasné, jedno je lepší jak druhé, ale já mám na ně Radku strašně málo času. Jaká je rada, nebo dá se třeba i během takových několika dní naučit ty děti něco? Určitě, takové základy jako míchání barev, zpracování formátu, jak má být ten obrázek, ten motiv velký do toho formátu, jaké použít pozadí, co jsou to kontrastní barvy, co jsou to pastelové barvy, už jsem říkala, jak je namíchat.
rozkreslení. Ano. Vlastně všechno to jsme si tady řekli za ty 3 dny a bylo to, myslím, že velmi intenzivní kurz, kde jsem předávala své know-how. X dětí odtud půjde s nějakým pocitem, že si něco naučili. Já doufám, že jo, že na to nezapomenou. Nemyslím na mě, ale spíš, to už jsem říkala, je fajn, že si uvědomí, že tady je něco tak krásného a výjimečného a oni si to můžou jakoby přetvořit do obrazu, jo? Přenést to a vlastně si to i prožít, ty ornamenty. Možná k tebe, tradice té jízdy králů, nebo jsou to předměty denní potřeby, které používaly babičky naše, jejich prababičky, pradědečci, jo, takže myslím, že to všechno souvisí se vším a je to super. Ano, ano. A ty už máš za sebou letní tvořivé dílny na Horňácku a malování jednoho sklepa, jestli můžu prozradit, tak teďka už si konečně odpočíneš o prázdninách. To byla vinotéka v Uherském Hradišti, to je velké překvapení, to bude grand opening, nesmí se to ještě prozrazovat. A na Horňácku tam bylo blaze, to byl ráj, to byl odpočinek a balzám na duši v krajině s dětmi, kde jsme malovali hlavně teda plenér. A děti se... A jakým způsobem odpočíváš? No samozřejmě malováním, čekají mě zakázky mé soukromé, takže budu si malovat. Uh-huh. A je velký zájem, chtějí lidi pořád něco jakoby malovat od folkloru, od lidové kultury? Chtějí, jo, tak nejvíc maluju trička v létě, šaty a klobouky, občas aj auta a tak. A uspokojuje tě to? Hodně. Když toho není moc ve velké míře, tak mě to uspokojuje. Uh-huh. A obrazy? Kdy budou další? Na obrazy si musím asi zase inspirovat na Slovácku a malovat je v Praze, protože na to přes prázdniny není tolik času. Nezapomeň, že mám 3 děcka ještě. A manžel je v Praze celé týdny, takže teď konečně přijde na víkend, tak doufám, že si je trošičku jde. Děkuju moc, děkuju. Tak. Tak. Slečno, co teďka děláš? Neřekni, co to je? Nabírám modrou barvu. Výborně. Jakub Neníčka. Kubo, a už tady byl i loni, nebo co tě baví na malování? No, že si s tím můžu hezky vyhrát a že to může být opravdu pěkné, když se snažíme. Aha. A ukaž, jaké máš obrazy, to by mě zajímalo, co jsi maloval, výborně. Já mám tady okno. Aha. To ukaž, ukaž to, zvedni to pěkně, jestli můžu poprosit. To byl můj druhý obraz. Výborně, okno, krása. Pak tady mám mlýnek. Název obrazu? Mlýnek na kafe. Krása, výborně. A ještě tady mám vázu. Vázu? Výborně. Nebo ne vázu, nějaký čbán. Aha, ano. A řekni, jak tomu došlo, pojď mě semka říct, jak jsi začal malovat? Kdo mamka tě přihlásila, nebo jak to začalo? No, tak jsem to zaslechl a řekl jsem si, že bych tam mohl dojít a navíc chodím tady do kroužku a když to pořádá vlastně Marie Holcmanová, tak, ano, která pořádá i kroužek, tak jsem si řekl, že tam půjdu. Ano. A moc je to baví. Baví tě malování, výborně. A co ještě jsi tak malovala? Už jsi něco malovala, nebo co bys chtěl malovávat? No, tak já maluju tak všecko, co se mně líbí. Uh-huh. A teďka vstupuju vlastně do muzea, to je krásné místo, kde je taková expozice jízdy králů, moc hezká, krásně udělaná. A tady vidím dalšího klučinu, který maluje. Tak. Šel jsem v 7. třídě, když jsem šel do volitelného předmětu do estetiky a celkem dost mě to začalo bavit, občas si aj maluju doma a teď jakože takhle na plátnom se maluju teprve po druhý.